dva týmy a jeden zdánlivě jednoduchý úkol. Projet dráhu robotickým autíčkem. Kdo to zvládne rychleji? Je to hračka? To se dozvíme už za chvíli v prvním díle nového seriálu. V modrém týmu uvidíme Vojtu, Jirku a Táňu. V červeném Fornyho, Blechu a Adama. První úkol, dostat se do krabičky. U nás žádný problém nebyl. Teď se nemá co pokazit. To neříkej. Dobrá. Dobrý. Koliká ty, že 10. pokus nebo 11? A mně, že to funguje a ne, jak to funguje. Pojďme ale hezky pěkně od začátku. Modrý a červený tým dostali prostý úkol. Projet s robotickým autem CarKit skrz herní plochu až do cíle, přičemž rychlejší vyhrává. Nejdřív musí přijít na to, jak to celé funguje. My to samozřejmě víme. Čidlo autíčka reaguje na barvy. Černá určuje trasu, po které autíčko jede. Modrá a zelená auto otáčí a červená zastaví. Takže pro úspěšné zvládnutí trati a projetí všech záchytných bodů je potřeba správně zvolit barvy a vymalovat jimi volná pole na křižovatkách. Ale hlavně, čidlo podle návodu skalibrovat. A kdo půjde jako první? O to si střihnou kapitáni týmu. Kámen, nůžky, papír, teď. Vyhrávají červení a jejich kapitán Forny svou volbou posílá na start modrý tým. Modří poměrně rychle pochopili, co je třeba udělat a Jirka jako správný kapitán začal okamžitě rozdávat úkoly. První pojedeme doleva, pak rovně, tady zahneme doprava, pak zase doprava, doleva, na dvojku, pak sem do rohu a rovně projedeme do cíle. OK, barvy modří zmákly. Teď přichází na řadu zmíněná kalibrace. Tak. Myslím, že to mělo být skalibrované. No, já vám teda nevím, máte to nějaký rozbitý? Tak dobře, druhý pokus. Zatím se to nepokazilo, tak. Místě, kde se to nepokazilo. Černá laky, dobrý. Jdeme. Ne. Vojtí, Vojtí. Tak třetí. Se člověk musí správně trefit určitě jenom. Mhm, evidentně. A ty to našlo tu černou. Našlo? Ne. Ne. Nervozita lehce stoupá. Modří se dokonce uchýlili k úpravám hracího pole, ale ani to je k cíli nedovedlo. A víte proč? Protože si pořádně nepřečetli návod. Vraťme se o pár kroků nazpět. Vojta totiž autíčko sice skalibroval, ale ve stínu budovy stojící na trase. Takže autíčko místo bílé barvy vidělo šedou a odbočovalo si, kam se mu zachtělo. Po nespočtu pokusů se nakonec autíčko skalibrovat podařilo a modrý tým úkol splnil. Ale byly to nervy. A necháme dne před večerem. Umíme snad dostatečně malovat. Tak, právě, že pokud byl úspěšný. Na řadě je červený tým. Snad jim to půjde líp. Co to? Zjistíme. Určitě. První úkol, dostat se do krabičky. No, nebo taky ne. Jenže končíme, ale jako... Otevřete krabičku. Jo, podařilo se, první nečekaný problém vyřešen. Máme rozbaleno. A můžeme jít na to. Odbočit levo, odbočit vpravo, stop. Jasný. Tak řekni tu cestu, jak jde. Takže určitě tady. A to je vlevo. To je vlevo. Takže to je zelená. Jo. Určitě. I u červených proběhlo úvodní seznámení rychle a jde se vybarvovat. Tady pak tady má jec rovně. Jo. Tak tam prodlouž tu čáru, jakoby. Mhm. I tady se návod doslova prolétl a skalibrovat autíčko se kvůli tomu nepodařilo. Zkusíme. A? Teď můžeme jenom doufat. To bude. Jo. A je to váje. Dobrý, to bude. Tak to asi úplně ne.
Co to bude, to tam vede. Ne. U nás žádný problém nebyl. No, jako vlastně ani ne, ale možná z pohledu ostatních byl problém v tom, že jsme nedočetli vlastně celý návod, ale to se asi zvládlo. Červený tým ale nespanikařil. Naopak, začal improvizovat. Ještě jsme mohli, jsme to mohli rovnou vyčernit. A pojede to potom? Místo barevných koleček zkusili autíčko dostat do cíle černými spojovacími čárami, které mu předávali jednoduchý pokyn. Kupředu. Chtělo to sice trochu vychytat, tu a tam něco přimalovat, ale chválíme kreativitu. Je to tam černý jak bota. Hele, jede, je to dobrý. Dobrý. První zatáčky dáme. Chuj. Tady je to trochu ostřejší, ale jo, v pohodě. Dobrý. Šikovný autíčko. Je teda škoda, že se kdyby nedají úplně využít ty barvy. Daj, ale... Teď, jo, podle mě, protože to šlo po tomhle. Tak tam jde takovou hezký oblouček, tam zkus udělat. Teď se nemá co pokazit. To neříkej. Pane, pojď. Jo, dobrý, jo. Dobrý. No. Ta adrenalin tohleto. Dobrý. Nemusíte skákat bungee jumping, tohle vám stačí. Měl si zastavit, ale dobrý. Zastavil. Vyhráli jsme? Myslím, že jo. Oba týmy nakonec úkol dotáhli do konce, i když každý trochu po svém. Pro tentokrát tedy férová remíza. Červení i modří mají po bodu. O vítězi se hod bude muset rozhodnout příště. Vidíte, kdybyste odcházeli systém, tak vyhrajete. My jsme jenom nevěděli, jak to máme udělat. Tam byl tutoriál, jak to máš udělat. Tam dole. No, já to neotevřu celý, protože pod tím se mi to nelíbí, že jo? Naše generace není schopná věci dočítat a dohromady. Vážně jako. Asi spíš ty menší děti, ale když se s ním zahraje někdo větší, tak už není žádný problém, už ho taky bude bavit. Pro nějakou mladší třídu dětí zhruba 6 let až 8. A pro někoho, kdo se zajímá o techniku, má rád autíčka. Nás to bavilo. Určitě. Z prvního klání si všichni zúčastnění odnáší užitečnou a praktickou zkušenost. Vždycky číst návod. A to pořádně.